Praha se ve spolupráci s odborem ochrany prostředí snaží snižovat množství odpadu, který je zachovalý a který by jinak i přesto končil ve spalovně. Proto se město rozhodlo podpořit zavedený recyklační web. Tady se objevuje velká spousta věcí, které pro někoho jsou odpadem, že už je nevyužije, ale pro jiného to může být velmi vítaná pomoc do domácnosti, hračka pro děti, nějaký dárek a podobně. Například teď po Vánocích se takových věcí objevuje opravdu hodně. Proto jsme podpořili web, který se snaží ty pěkné, kvalitní, ale pro někoho nepotřebné věci vracet zpátky do oběhu. A o to jde, aby se nevyhazovalo to, co někomu ještě může dobře posloužit. Ten portál je vyloženě jenom určen lidem, kteří chtějí něco darovat a lidem, kteří chtějí něco získat zdarma. Vy budete mít starou pračku, už ji nebudete potřebovat, můžete ji prostřednictvím našeho portálu nabídnout a někdo, kdo by měl zájem o vaši starou pračku, tak si prostě přijede a odveze si ji. Myšlenku předcházení vzniku odpadu webu nevyhazujto.cz Praha podpořila finančním obnosem v řádu 10 000 korun. Dala tak vzniknout novému webu, který se zaměřuje pouze na obyvatele Prahy. My je podporujeme nějakým drobným finančním obolusem v řádu 10 000 korun. Myslím, že se to bohatě vyplatí. Ten web už za 3 měsíce jeho existence navštívilo víc než 100 000 lidí a vyměnilo se tam přes asi 3 200 věcí. Prostředky, které získáme od magistrátu, znovu investujeme do rozvoje a dalšího vývoje portálu. Praha plánuje do budoucna zprovoznit také reuse centrum. Tam budou lidé moci nepotřebné, ale funkční věci odkládat nebo za menší poplatek odkoupit. Kristýna Svobodová, Televize Praha.